ono to nějak dopadne. Ty vole, měli jste pravdu, 17 tisíc, píče, teď jsem došel z toho obchodu. No nic, to si můžu i tak zahrát, vole, na záchod, na velkou. No, jsem říkal, to je, vole, v piči, no, s tím zinervilem jako v tomto, no. To je fuck. Ty vole, abys, no, do prdele, vole. Vole, ono to, jestli... ono to ukázalo, že ne, vole, matchmaking, vole, si jim nelíbil. Si vole, můžeš teďka vidět, vole, jak vypadají Abyssal Dungeony, vole, jedny z těch. To je něco, jak kdyby ve WoWku, kdyby si hrál, vole, heroiky. Heroiky, ne mytiky, ale heroiky. Mhm. Tak už to nejde spojit, vole. Nejde. Už. Tak no, ještě. To je za zalagy. Za lagy. Tak mi teďka naskočila tabulka, vole, že jdeme hrát. Nebo co? Mě už naskočila třetí. Ty ze čtyř? Čtyři, jdeme. Jestli nás to teda tam jako kopne, no. On se kolikrát stane, že mi to řekne, že jo, OK, vole, a... Nic. Nic. To asi stejný případ, vole. Ne, už to tady cinklo, oh my god! Pojď! Paladina, jo? To je ten support, vole, ten dobře, vole, že jo máme. Vidíš to, Jinxy, máš supporta, vole. Já se aspoň mrknu a Kuby z Varadery zvolá a dajím se. Jak tam bude mít lid, píčo. Máme. Tak to se mrknu, to si buď jistý. Uvidíš 2 hodiny v hajzlu. Aj, vole, píčo, vole. Píčo, už tam vidím, bude mi špatně, vole. Tohle je peklo, vole. Dokrát jdem do pekla, vole, lidi. Jdem chcípnout. Stačí si stopnout za mnou, do těch blesků velkých. Dobrý, jdem. Tak tam jumpuje. Tak, tady ten vole spadne. Ježiš, to je tady tento Abyssal, počkej vole, tak to je něco jiného vole tamto, to není s těma bude s těma mečama. Keep going! Tak už nemáme Paladina. Co? No spadl vole i s drakem vole. To nebyl Paladin, to byl ten gun vole něco. Já bych asi naprdel. Tak pojď vole blesky. No, to zase, že to bude horší teda, horší, vole. Tady fakt dávám na jednu ranu, vole. Tyhle ty jsou lehký, ale ten boss je pak. Možná udemidžujeme. Dřív než něco, vole, zkusí, vole, víš co, to taky může být možnost, vole. No, to musí být rychlý, vole, protože on pak začne dávat, vole, ty skurveniny, vole. A jsme píči, vole. Jaká teď... hláška, že možná ho udemidžujeme, a co ho chcete, uhýlovat? No tak se dívej, vole, co tady máš, vole. Ne, no to jak to řekl, víš? Pojď. Bomby! No, no to... První mrtvý. Já si jdu koukat. To jsi moc nezahrál, ty vole. To je trochu jak kráva, vole. Chceš utíkat? Jak máte bez sekry ten sop, ne? Pičo, zůle, stávej! Stávám. Ono žere, vole. Kde je ten boss? To není dobrý. Ale do piče aj. Jsem se tam blokl, vole, tu. Ne. Tam v rohu, vole. Já k němu chci dojít, vole, tady je láva všude. Ty vole, zase. A že tady hulicí go, do rypáka. Jo, konečně. Thank you.
Proč zase na mě, ty vole? Ty by měl skočit. Jo, skáče. Spíče, však jsem byl mimo. Já taky no, stejně mě to chytlo. Ty čurák. A dává si ho sám, vidíš to, vole, jak mu dává, vole. Já ti věřím, ty vole. Vidíš, jak mu dává, ty krávo. Žil bleskama. Jako ten život, ty vole, jak mu jde dolů. No a jsi piči, vole. Pičo, tabulky, vole, pojevané. Kdo tam ne... tohle dává? Nechci. To potřesenka. Kuba cigáro v hubě, to se úplně poznat. Jo, vole, víš, že mi to tady čmudí, vole, do rypáku, vole. No pojď, vole. Ta lava všude, ty vole, ten je ten kokot, vole. Pěkně jsme to sežral, ty vole. Ty do hajdlu! Dobré, životy vydržou. Ty vole, dobře, jak to, že takhle vydržíš, ty vole? Nechutě vydrží, vole. No. Protože má mage, vole. Já berserker, ty vole, a ty vole do mě foukneš, vole, a je po mně. Jde skákat. Pojď, je tvůj. Nemůžu. Pičo, jedna potka za druhou, vole, na co jsem kupoval. Fuj, už jsem nahulil, vole. Na co jsem je kupoval? To je dobře jeho zandal, ty vole. Au, pičo, úplně oko, vole, vyčuzené, vole. Au. Oko si šluklo, no. A teď přijde horší level. Počkej tady. Pápni! Tady když dostaneš tu Marku, vole, tak prosím tě to, hlídej si to, kde jako kdyby tady bude takový velký, takový kdyby robot. Tak kde je ten robot a taková kásterka bude uprostřed, vole, tak vždycky buď jako kdyby, aby ta kásterka byla mezi tebou a tím druhým bossem, když budeš mít nad sebou takovej zaměřovač, jak kdyby. Přičemž ten druhý boss potom jak kdyby udělá takovou kouli, vole, a hodí ho, víš co, ano, to musí trefit tu mašku. No, tak se vyhýluj. Nemám čím. Jak to, vole, ty už jsi si nevzal? Nevím, mám, ale všechno je červeným. No, můžeš maximálně 5 nebo 6 potek za dungeon, jo? Tak... Tak to já už jsem nevyčerpal, jo. Ha!
Ne, já jsem teďka dostal info právě, že jako co mám... Ne, zase mám 5. Teďka se mi zastavilo 5, no. Jo, tak to máš před fightem asi, to před checkpointem. Počkej, rovno dám jednu. Jsi tady zumřel, vole, kurva. My jdem ve jenom, vole, ten o tom... On nehraje, on asi leží, vole, nebo co? Nevím, ale ten vždycky přijde mezi prvníma. Jako z nás ty. Aha, tak to je zase jináčí boss, ty pičo. To se střídá, vole, ty bossové. Ty krávo, ty mi nandal, vole. To je taková svině, no, nepříjemná. Nemám ani, vole, úskok, nic. To číslo, jak má vpravo boss, jde a zkrátuje, že kolik musíš ubrat celý HP, jo? Mhm. Přesně tak. A nevím, jak urychlit něco něčím potká, nebo je to prostě je to dané. Jo, to jsou životy bossa, no. To víš, že třeba při druhém tohle bude, třeba při 12. bude dělat tamto. Jasně. Při 8. tamto. Já jsem chytl tu Marku, pičo. To je pičovina, vole, si musíš šetřit, vole, i úskoky, vole. To je prostě mazec. Piču, zvu, jak mi dá ze zadu. Ne. Wow. To je ono. Tohle je hrozná prasárna. No, tak už je i paladin, vole, pak pojď, vole. Ne, tohle je hrozná prasárna, vole. A Jinx si ty píš, je, vole. Ale ono to jde, že jo, jakoby uhlídat. Akorát musíš do něho dubat furt a furt a furt. Aby mu to nedovolil, no, já vím, no. No, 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 aby nenabil právě, že tuhle, ještě tenhle ten útok, no. To je kokot. To je debil, vole. Já tě mám útokama trefil, ne, kokot, vole. Ty piče. Jdeš do hajzlu. Také kombo mi dal, vole, dvě rany ve vzduchu. Ty vole, ale tohle to už mi sere, ale. Ty jdeš na něj útok a prostě máš smůlu, vole, protože on vždycky uskočí, vole, nebo se teleportuje někam do prdele. No a zase. No. Ty vole. To je hovado prostě. Pacem, pak těm koulám, vole, pacem. Musíme vždycky k těm koulám a přes tu koulu mu dávat damage. Ty vole. No, pojď.
kombo. Pičo. Tohle kombo mi dal a zvolil mi ho, vole. Protože mi dal kombo a pak mi dal tam toto vysátí, jak ti dával teď. A jsem se nezvedl ani. Pojď, musíme zase to, jen najít tu koulu. Ochcanou. Konečná. Uště se jmu, no? No, kdyby se ten čurák, vole, neportoval furt, ty vole, tak by to bylo dobrý. Má na hovno ty komba, ty vole, no, prostě. No tam je na hovno to, že ty už jdeš na něj útok a než dorazíš do země, tak on zmizí prostě. Ano, no, on utíká jak svině. No. Chci propít. Jo. Počkej, jako on chce. Hej, a ty když mu zrušíš ty koule, on pak nedává tu damage tam tu? Tu debilovinu? No asi ne? To je prostě peklo, no, to je to. Ach jo. Je to prostě... On už to měl nabustěné, ale víš co. To je prostě hrozný kreten tohle. A co ten paladin, vole, tam dělá, vole? Měl, vole... To má supportit, vole. Jímel, vole, dát nám, vole, obranu, vole, co tam dělá, vole. Vždycky chcípne, vole. Je to lama. Já nevím, co tady má dělat, no. Kokote, vole. Nedávaj mi to, nedávaj mi to. Já bych se měl být jako kdyby všichni jako u sebe, vole, víš co, aby vole, útočila kdyby, aby se vždycky portl na jedno místo a všichni jsme mohli do něho valit damage. Jasný. Kunda, vole. On se nás ještě přitáhne, vole, kunda. Kunda, vole. Počkej, pojďte k sobě. A k těm. Já jsem zatím zrušil tam jedno kouli, co tam byla.
Wow. A ty vole, on se uhýbá všemu prostě. Pojď tady za... Tak ty kouli, pojď. Musíš ho u té kouli držet, víš co? Jasen. U kouli chcípáme? No a když si u té koule, vole, tak on tě potom jakoby nedá tady tu pičovinu? Ne, ty když mu vlastně kdyby tohle, ty když ta, ta koule musí bouchnout u něho. Pak mu to jak kdyby resetuje tu sračku, vole, a on se portne zas na prostředek. Mhm. Jaký ping-pong ve vzduchu, ty vole, třikrát? To jsem myslel, že no máš z toho vyjdu, vole, a nevyšel jsem, vole, on to stihnul, vole, pod. No, já nemám portál, vole, nemůžu mít portál non-stop, vole. Ale zatím si tím žijem, to vole, to je divný. Snažím se, vole. To je ta čupka zase. Tady, pojďte k těm koulím, Dudu. Když by měl stát u jedné teda, jako víš co, a on by se měl portovat ke každému z nás a každý vždycky by měl odbochnout tu kouli. Jasně. Tady je koule. Jde mu koule, co s ní? No, tak musíš počkat, až se k tomu portne, že jo? No a pak, co mám dělat? Pak tu kouli musíš rozbít, vole, až byl u tebe. A musíš rozbít hned? Jo, vidíš, a teď jsi mu to celé zrušil a celá ta fáze skončila. Aha, to je paráda. Víš, takže každý by se měl stopnout k jedné té kouli a vždycky, když se k tobě portne, tak ty bys tu kouli měl zničit, abys mu zrušil jak kdyby nabíjení toho, té sračky, vole. Bylo je, vole. A pak vlastně... To je svině. Neskutečná. Pičo. On ne... by potřeboval non-stop flašky, vole. Dej do něho. Ty vole. Ty vole, ten šel jak svině teď. Dělejte. Na. Nice. Ty vole, z výskoku. Oh. Yes, yes. Tokový no. Nervy. Nice. Mm. Get out of here. No, máš perlu. Clear dungeon. Clear dungeon. Mm-hmm. Tak, Jinx. Jinx největší damage, 61%. Opekina. Mm-hmm. Chtěl bys nějaký taneček, fajný. Jo, chceš ho tam, tak počkej, vole. To je něco tam, vole. Ale utyče, vole, dělej. To utyče. Má pěkný kozy, má pěkný kozy, viď, vole. To jsou ty bezpodprsenky, víš?
A víš, vole. Bys chtěl být taky doma takový kozy. Počkej, no? kde mám zmáčknout to? Jakože chci pryč. Song of Return, nebo Escape, tak. Song of Escape. Escape? Escape. Tak je to tam, no, ty vole. F2 a Song of Escape. Yes, I am. Yes.